trochu. Tak. Přitupneme si. My si to přitupneme. Koukněte tím. Tady všichni se na nás díváme. Koukněte dopředu. Dopředu. Všichni oči. Knížka musí být vidět. Tak. Přitupněte ke knížce a koukněte dopředu, jo? Tak teď je to už, hod to sem koukej. Vašku, Vašku, sem. No právě, no. Promiň, Olivko. A pak budeš nadávat, že máš zavřený oči, jasně. A smíj se, ať si lidi myslí, že jsme šťastní. Pardon. A co se líbí, ať se to hezky čte. Takže, přátelé, na zdraví. Děkujeme, děkujeme za to, a já bych měl napsat takto seriózní knihu o jeho přínosu pro světovou populaci. Věřím, že by se to Karlovi líbilo, jak knižka. Škoda, pozval jsem Ivanku, jeho manželku, ale asi nepřišla, no, nevidím. A oni to bylo, ale napíšej, že nepřišla, takže já se to nepřišla, že to je.